Vítejte u 4. dílu ze 7dílné série o extázi, v kterém se podíváme na účinky této látky. Stejně jako dříve se můžete podívat na odkazy zdrojů, z kterých jsem čerpal v popisku pod videem, a nyní už hurá na samotné účinky. Takže začneme tedy přehledem délky nástupu a trvání účinků. No a hned jako první tu máme orální užití, u kterého si počkáte přibližně 30 až 60 minut do nástupu prvotních účinků. Samozřejmě zde záleží na obsahu žaludku, takže pokud jste extrémně plní, tak se prvotní známky intoxikace mohou klidně projevit až po 90 minutách. Samotná délka intoxikace se v případě této metody administrace pohybuje v rozmezí 4 až 6 hodin, s tím, že se může klidně protáhnout na 8 hodin a více, a to v případě užití vysoké dávky nebo postupného redosingu. V případě intranasální aplikace se účinky dostavují v rozmezí 5 až 30 minut a následně trvají přibližně 2 až 4 hodiny. U inhalace je nástup účinků pochopitelně velice rychlý. Aby se mi nepodařilo sehnat důvěrné zdroje odkazující na délku nástupu a trvání účinků této metody užití, tak odhaduji, že by se účinky intoxikace měly dostavit v rozmezí 1 až 5 minut a dále by měly trvat po dobu 2 až 3 hodin. No a závěrem tu máme nitrožilní aplikaci, u které se prvotní účinky intoxikace dostavují do 1 až 3 minut a následně trvají 1 až 3 hodiny, dle množství užité dávky. No a ti z vás, co viděli mé předchozí video o způsobu užití a dávkování extošky, asi už vědí, že je tu ještě možnost rektální a vaginální administrace. Nicméně vzhledem k tomu, že těmto způsobům užití příliš mnoho uživatelů neholduje, tak se zde k délce nástupu a trvání účinku vyjadřovat nebudu. Proto bych se namísto toho přesunul dále k psychickým účinkům. Takže tedy mezi pozitivní psychické účinky extáze patří pocit silné euforie, který se manifestuje pocity extrémní radosti, dobré nálady a mentální relaxace. A do tohoto všeho se také zapojují empatogenní účinky, jako je silný pocit empatie, společenské náklonnosti a emocionální sounáležitosti. Mezi další pozitivní psychické účinky patří také pocit pozitivní duševní změny a existenciální seberealizace, což je psychedelická složka účinku extáze, a dále se také dostavuje silné potlačení úzkosti, navýšení kreativity, ego disinhibice a pozitivnější vnímání hudby. A protože je MDMA také stimulační látkou, tak se při užití nižších dávek zpravidla dostavuje mentální stimulace, zlepšení paměti, navýšení koncentrace, zlepšení analytických dovedností, zlepšení organizace myšlenek, navýšení motivace, větší užívání si činnosti a zvýšená všímavost. Na druhou stranu při užití vyšších dávek má MDMA tendenci člověka spíše uzemnit. A tak se můžete těšit na celkem slušný mentální útlum s příměsí extrémně silné euforizující relaxace. Pokud jde o účinky neutrální, tak se může dostavit mánie, navýšení sugestivity, zvýšené libido, zrychlený tok myšlenek, časová komprese a nadměrný pocit bdělosti. Samozřejmě i extáze je schopná produkovat celou řadu negativních psychických účinků, mezi které patří inflace ega nebo také kompulzivní dávkování. A to především v případě, že užíváte extázi intranasálně či nitrožilně. V případě užití vyšších dávek zase může dojít k redukci kognitivních schopností, včetně zhoršení krátkodobé paměti, anebo se také může dostavit zmatenost a mentální hyperstimulace. Dále pak při nástupu účinku či užití excesivních dávek hrozí neklid, podrážděnost, úzkost, paranoia a dezorganizace myšlenek. No a u některých predisponovaných jedinců či těch, kteří se předávkují, hrozí manifestace toxické psychózy, delíria a derealizace. Naproti tomu při odeznění hlavních účinků se může zase dostavit emoční labilita, snížení motivace, letargie, dystimie či depresivní nálada a ve vzácných případech dochází i ke spánkové paralýze. V každém případě, pokud se budete držet doporučeného dávkování 1,5 mg na kilogram tělesné hmotnosti, tak se těchto vedlejších účinků při odeznívání stavu intoxikace tolik bát nemusíte, protože se v tomto případě zpravidla ani nedostavují. Když se nyní zaměříme na účinky fyziologické, tak mezi ty pozitivní patří značná fyzická euforie, u které často dochází k projevům příjemného mravenčení na zadních a předních oblastech hlavy. Občasně se však toto mravenčení dle uživatelů může přesunout i do zbytku těla. A tento fyziologický efekt je nejspíš vyvolán masivní výplavou katecholaminů, především pak serotoninu a noradrenalinu. Součástí fyzické euforie může být i pocit příjemné fyzické stimulace, ale paradoxně také i silný pocit fyzického útlumu, kdy se dostaví tzv. Gauching efekt. Tedy jinak řečeno se uživatel začne doslova roztékat v návalu příjemné fyzické euforie, doprovázené zmíněným příjemným mravenčením a je absolutně neschopen vykonávat jakoukoliv fyzickou aktivitu. No a tento jev je spíše typičtější pro prvotní uživatele a ty, kteří užili značně vysokou dávku. Na druhou stranu v případě, že člověka extáze spíše nabudí, tak se zpravidla dostavuje i zvýšení fyzické výdrže, zlepšení motoriky a koordinace. No a také může dojít k mírnému potlačení bolesti.
Z hlediska účinku neutrálních se můžete připravit na srdeční tachykardii a odkrvení končetin, které se nejvíce projevuje při nástupu účinků. Dále se připravte na to, že budete mít rozšířené zorničky jako kočka, a to v důsledku masivní výplavy noradrenalinu. Během samotného stavu intoxikace se dostavuje i časté zívání, za kterým stojí výplava serotoninu a noradrenalinu. Samozřejmě nesmíme opomenout značné potlačení chutě k jídlu kvůli téměř odkrvenému žaludku. Dále se také může dostavit pocit sucha v ústech, časté močení či naopak neschopnost se vymočit. Určitě také počítejte se silným pocením, jelikož MDMA značně zvyšuje tělesnou teplotu. Mezi další neutrální účinky patří i trnutí čelistí, které se stává celkem dost nepříjemným, hlavně když tam pošlete rance. Proto bych zde doporučil žvíkačku. No a kromě značného trnutí čelistí se u vysokých dávek připravte i na možný nystagmus, což je rytmický kmitavý pohyb očí. OK, a závěrem tu máme negativní fyzické účinky, mezi které patří hypertenze, palpitace, arytmie a ischemie, která se spíše vztahuje na ty, co se předávkují. Dále pak může dojít k potlačení regulace tělesné teploty, která může vyústit až ve velice závažnou hypertermii. Občasně také dochází k dehydrataci, a to v důsledku nadměrného pocení a nedostatečné konzumace tekutin. S dehydratací se také pojí i bolest hlavy, která se však může dostavit i při její absenci, a to kvůli zvýšenému krevnímu tlaku. U mužů se může v průběhu intoxikace dostavit i dočasná erektilní dysfunkce, a to v důsledku odkrvení pohlavního orgánu. Dále pak dochází k potlačení orgazmu, a to jak u mužů, tak i u žen. Takže ne, extáze není vhodným suplementem na swingers party. No a v případě užití vysokých dávek se může dostavit bolest břicha, nevolnost, zvracení, závrať, svalový třes a nespavost. Ve výjimečných případech také dochází k projevům epilepsie a bonusem je poté serotonergní neurotoxicita, která se spíše vztahuje na časté a excesivní uživatele. V extrémně vzácných případech také dochází k vodní toxicitě, která je způsobená nadměrnou konzumací tekutin a antidiuretickými účinky extáze. A zde je vhodné doplnit, že samotná vodní toxicita může být i smrtelná, a to v důsledku dysregulace elektrolytů v těle, která může vést až k smrtelnému otoku mozku. Tak a teď tu máme vizuální účinky, které spadají mezi psychedelické účinky MDMA. A pro lepší představu zde máme sérii obrázků, které znázorňují příklady vizuálních účinků, které se mohou při užití vyšších dávek extáze dostavit. Zde však musím doplnit, že některé příklady z obrázku jsou hodně přestřelené, a tak se tedy s největší pravděpodobností s tak silnými vimy na éčku ani nesetkáte. No v každém případě jeden z nejčastějších vizuálních účinků na extázi je zesílené vnímání barev. Občasně také dochází ke zkreslenému vnímání environmentálních patternů. Takže jak je patrné na obrázku po pravé straně, tak při pohledu na schodiště se může zdát, že se díváte na jakousi surrealistickou podobu lidského oka. Byť realita je taková, že se jedná o točité schody ve věži. Když se nyní posuneme dále, tak mezi další vizuální účinky patří symetrické opakování povrchu a vizuální tracery. Takovou specialitkou jsou pak interní a externí vizuální halucinace, které jsou spíše typické pro užití extrémně vysokých dávek nebo pak především pro kombinaci extáze s psychedeliky, jako je LSD. Takže při užití standardní dávky 1,5 mg na kilogram tělesné hmotnosti se s těmito účinky nejspíš ani nesetkáte. Dále tu máme rozmazané vidění a delirické pseudohalucinace. Přičemž rozmazané vidění je do značné míry způsobeno očním nystagmem a na druhou stranu delirické halucinace se nám spíše vztahují na předávkování a kombinaci s psychedeliky či delirianty. Tak a závěrem tu máme sluchové, taktilní, tedy citové a vícesmyslové účinky. A začneme účinky sluchovými, kde nám extáze může zesílit intenzitu vnímaných zvuků či dokonce způsobit produkci sluchových halucinací, kdy se člověku může zdát, že slyší melodii, hlas či beat. Nicméně stejně jako v případě interních a externích vizuálních halucinací nejsou ty sluchové příliš časté a vztahují se spíše na užití vysokých dávek a kombinace s psychedeliky. A to samé v zásadě platí i pro zvukové zkreslení. Poté tu máme dříve zmíněné taktilní zesílení, při kterém dochází k zesílení intenzity vnímaného hmatu, což se následně může projevit zesílením intenzity vnímání textur povrchů. No a do značné míry tento jev přispívá i k chuti se objímat se všemi lidmi či předměty v okolí. Takže až uvidíte v klubu týpka nebo typku, co osahává nebo objímá stoly, koberce a lidi, tak to může indikovat, že je dotyčná osoba na éčku. No a v neposlední řadě zde máme vícesmyslové účinky. Konkrétně synestezii, kterou jsem již popsal v díle o marihuaně. Nicméně pro oprášení paměti znovu připomenu,
poznamenou, že se jedná o sdružení dvou nebo více smyslových věmů, kdy se ku příkladu dotyčné osobě může zdát, že je schopna vnímat chuť barev. A zde znovu platí, že se nejedná o zcela typické účinky. A častěji se s tímto jevem setkáte při užití kombinace extáze s psychedeliky. Takže to by tedy bylo vše k účinkům a příště se podíváme na vznik psychické závislosti, abstinenčního syndromu a tolerance.